Ahoj lidi, já vás zdravím, vítejte u dnešního videa. Já se jmenuji Kraken a na tomhletom videu vám odpovím na 3 otázky, které si často píšete, že mě vás to zajímá. Jedna z těch otázek je, proč nosím maskáče? Tyjo, klíště. Moment, musím zabít klíště. Proč nosím maskáče? Když už, tak jaký maskáče bych doporučil, nebo jaký si myslím, že jsou nejlepší. A třetí otázku jsem zapomněl. A kde nejčastěji maskáče nakupuju? Přestalo chvilku pršet, takže je takový vhodný čas na to udělat si pohodu. Mám kávu, mám hamaku, natáhnu se sem k lodě a začneme si povídat. Kam jsem vybral dobrý místo, že vidíte jenom rošťáka a nevidíte mě, ale já doufám, že vám to nebude až tak vadit. A otázka, proč maskáče? Když jsem začínal s chozením ven, tak maskáče byly kvalitní věci, za hodně malý peníze. Dali se dobře sehnat, pořád se dají dobře sehnat z výprodejů armád. A když teda pominu to, že jsem chodil v teplákách, to byl úplně začátek, a pak jsem chodil v monterkách, což bylo ne úplně to pravý ořechový, že monterky nejsou úplně to pravý na chození do přírody. Pardon, musím to přendat, já na vás nevidím. Aha, to se nevidíte teďka ve mně. Ale mě zase nevidíte. Masakr tohleto. Potřeba nějakého kameramana. Chcete někdo se mnou chodit natáčet? Dobrý. Kamera, klapka, my ze 4B po třetí. Super. Takže, v tom 90. roce, kdy jsem se tomu začal věnovat víc, tak prostě byly dostupné americký maskáče, německý maskáče, později britský maskáče a mě to vyhovuje. Vyhovuje mi to střihem, velikostí kapes, víceméně tím použitím i tím, že to maskuje. Jeden čas jsem si hrál s armádou, takže prostě k těm maskáčům mám blíž. Ale můžou být maskáče i jednobarevný, protože prostě ten materiál a ten střih je dokonalej. Dnes je ta nabídka hodně široká, od levných věcí, třeba z Decathlonu, až po drahý, třeba Sastu nebo Fjallraven nebo podobně. A pořád je tady ta cesta těch maskáčů, kdy prostě máte možnost za relativně malý peníze, pokud si koupíte použitý, mít hodně kvalitní oblečení. Samozřejmě, že se najdou maskáče, které nejsou úplně dokonalý, nejsou úplně top. Já osobně nejradši používám britský a myslím si, že ty Britové už od druhé války mají to oblečení vymakané, ať co se týká střihů, materiálu, použití, maskování, rozmístění kapes a tak. Poslední dobou, posledních pár let, jsem začal víc nosit a používat věci, které jsem měl třeba jenom ve sbírce a které prostě jsem jakým způsobem vyhandloval, dostal, získal, vyměnil, koupil, to je jedno. Protože už jsem zjistil, že jsem dost starý a že na co ty věci budu mít, párkrát jsem je měl, tak jako božohodový britský výsadkářský smoky z roku 44 nebo z roku 53, nebo tuhle australskou bundu, prostě věci, které jsem jenom občas vytáhnul, ale říkal jsem si, hele, je na čase to prostě fakt používat echt pořádně na to, na co to bylo určeno. Takže i teď si myslím a tvrdím,
že za levné peníze se dá v Farmy Shopech pořídit spousty kvalitního vybavení nebo oblečení. Něco jiného už je u batohů, protože dneska ty moderní batohy jsou super. Neříkám, že ty armádní nejsou super, ale jsou většinou zastaralý a mají zastaralý zádový systém. A spousta těch batohů měla krátký záda, protože se používali s opaskem bojovým, že prostě vám ten bederák nevychází tam, kde by měl a nefunguje to tak, jak by to mělo pro běžného turistu, trampa, čundráka, vandráka, já nevím, jak to chcete pojmenovat. Každopádně maskáče jako takový mě vůbec nevadí. Někdo mi psal, jestli si tím honím nějaký ego, jestli si hraju na vojáčky, tak já jsem 17 let voják v záloze, sloužil jsem u praporu hloubkovýho průzkumu a pořád jsem jakoby tou armádou nakažený. V 90. roce jsem nosil americký, pak britský maskáče, teď se vracím zase k českým, nebo prostě různě to střídám. Kdyby začalo zase pršet. Jsem rád, když v přírodě nejsem vidět. Znamená, nepoužívám barevné věci. Snažím se nepoužívat barevné věci. K barevným věcem mám takový negativní vztah, ale zase na druhou stranu třeba oranžová barva, svítící oranžová barva, taková ta zářivá, tak mám nůž, křesadlo, plachtu, šňůry padákový. To jsou věci, které člověk využije a v těch krizových situacích je dobrý mít to jinak barevný. Jinak se snažím mít všechno přírodní. Buď třeba jednobarevný, vidíte boty, kalhoty jednobarevný a k tomu nějakou maskáčovou bundu. Nosím mikiny, nosím trička, ale vždycky mám nějaký hacafrák, nějakou bundu, nějaký smok, něco prostě zabalen v batohu nebo hozený tak v ruce. Kdyby přišlo a jakože přijde, vždycky nějaká smršť. Dneska jsem vyrazil fakt jenom na lehko. Říkal jsem si, hele, svítí sluníčko, nebudu si brát ani bundu, ale ještě jsem si ji vzal, protože před 2 hodinama začalo pršet a 2 hodiny celkem intenzivně pršelo. Už to začíná pěkně schnout, takže to vojenské oblečení má i tu výhodu, že rychle schne. Každopádně, kdo hledá levné věci, tak v tom Decathlonu najde, ale pokud chcete, aby vám to vydrželo, mám rád, když věci vydrží třeba 10, 15, 20 let, tak bych se nebál a doporučuju to jít do nějaký značky Fjällräven, Sasta. Prostě tyhle ty severani to mají vychytan, ale zaplatíte si, je to drahý. Kdo touhletou cestou nechce jít, tak maskáče zůstávají dobrou volbou. Tak, to je teda to. Jo, nakupuju Farmy Shopech. Na burzách klasických, na burzách internetových. Jsou různé military burzy i klasické burzy. A Army Shopy. Spousta těch Army Shopů na webu nemá úplně aktuální věci, nemůžete tam vyzkoušet velikost a tak, takže je lepší, až zase odevřou kamenné obchody, vyrazit do kamenných obchodů, protože je dobrý prostě si to vyzkoušet. A když už potom si držíte tu svoji vejšku a váhu, když už nerostete ani do šířky, ani do délky, tak je fajn si zapamatovat ty svoje míry a pak už jenom můžete si objednat na blind, protože víte, že takhle je to značen. Většina armád to má značen tak, že tam má šířku pasu, délku nohavic nebo výšku postavy. Jo, je to různý, každá ta armáda to má malinko jinak a dá se podle toho velice dobře orientovat. Takže proč mám maskáče rád, jsem řekl, kde nakupuju, jsem řekl, no a tu poslední. Tu poslední otázku jsem zapomněl. No tak asi na ní odpovím v příští videu, jsem vás zbytečně nezdržoval. A nebo mi ještě napadla věc, vypiju kafe, podívám se na začátek toho natočeného videa a tam to bude, takže na to odpovím. Mluvám se, co si nenapíšu, nemám a po tom covidu je člověk pak jak praštěný klackem a spousty věcí zapomínám a hlavně, že vím, jak se jmenuji. Takže za chviličku další vstup. Já jsem vlastně, když jsem si to přehrál, tak jsem zjistil, že jsem na všechno vlastně odpověděl. Jsem tam vidět. Kde nakupuju maskáče? V Farmy Shopech. Proč jsem řekl, jaký? Myslím si, že nejlepší, jakoby, včetně maskování a kvality a rozmístění kapes a tak dále, funkčnosti, jsou britský. Ať už jsou to lehký maskáče, silnější maskáče nebo speciální různý ty
windproof, smoky a tak dále. Prostě ty Britové to mají vymakané, neříkám, že Američani ne, ale ty Britové tak často neobměňují ty vzory a mají to fakt promyšlené. Kapsy jsou velký, dobře se do nich leze, nic z toho nevypadne. Fakt jako ty britské věci mám rád a víceméně i ty Brity mám radši než Američany. No, tak. To je asi tak všechno. Já doufám, že jsem odpověděl na všechny otázky. Doufám, že to něčemu pomůže, prospěje. No a já jdu odpočívat. Mějte se hezky a u příštího videa. Ahoj. Ticho před bouří. A mám tady rozdělal nějaký pracovní věci a já jsem si jenom odbočil tímhle tím videem. Dal jsem si kafe a vrnu se zase do práce. Je to hezký den. Já už jsem se loučil, ale loučení a vítání to nikdy neuškodí, když je víckrát. Mějte se hezky a čau.